Mnohdy jsou to lidé pro většinovou společnost téměř neviditelní. Chodí do práce, starají se o domácnost jako všichni ostatní. Kromě toho ale ještě pečují o své blízké, a to obvykle na úkor vlastních sil. A i když jde o velmi potřebnou a náročnou práci, často zůstává nedoceněná. Proto Zlínský kraj každoročně usiluje o zviditelnění a podporu pečujících pomocí ankety, ve které tyto osoby s velkým srdcem oceňuje. Ještě do konce srpna máte možnost předkládat nominace do letošního 7. ročníku ankety. Odměnou pro oceněné pečující, které vybere odborná hodnotící komise, bude finanční dar ve výši 15 000 korun. Výzvu a další informace, včetně nominačního formuláře, najdete na webu kraje. Slavnostní vyhlášení a předání ocenění se uskuteční 23. listopadu na zámku v Holešově.